Dobrý den, vítám vás na webináři produktu CatCon plus RC. Dnešní webinář bude trošku takový školící. Ukážeme si, jakým způsobem se pracuje s CatConem plus RC na příkladu vystužení schodiště. Tady vlastně vidíte náhled toho schodiště a já už se teď přepnu do CatConu. Tady vidíte takový příklad, který mě zaujal. Výkres schodiště, který je ovšem vytvořen pouze prostředky, základními prostředky CADovými, pouze čarami a podobně. No a já jsem se rozhodl, že tento výkres si překreslím v CatConu plus RC. Takže je to, vidíte, podklad je ve 2D, je to kreslený ve 2D. To znamená, máme tady nějaký pudory z toho schodiště, vidíme tady nějaké řezy. Já vlastně jsem vzal tenhle ten podklad, vymazal jsem z toho výstuž, nechal jsem si jenom obrysové hrany toho bednění. Tady jenom chci upozornit na některé věci, které je potřeba při přípravě tvarů bednění dodržet. To znamená, za prvé si všimněte, že ten půdorys a ty řezy jsou v jiném měřítku. Takže já ten podklad, když potom bych vymazal tu výstuž tady, tak to musím dát do stejného měřítka a vidíte, že tadyhle nějaké měřítko je 1:25, tady 1:50, tak já se samozřejmě musím rozhodnout, v jakém tom měřítku to budu pracovat. Takže to já už jsem udělal a ten výkres jsem si tady připravil. Takhle, takže vidíte, teď už je to v tom měřítku. Co jsem tady ještě udělal pro tu přípravu? Ten řez 1:1 jsem si takhle otočil. Vlastně všechny ty řezy jsem si takhle otočil, a abych je nějakým způsobem srovnal. Totiž jde o to, že je dobré, aby ty čáry třeba těch stupňů tady si nějakým způsobem odpovídaly. Já to ukážu, co myslím. Jako když tadyhle nakreslím čáru v protažení toho hrany toho stupně, tak by mi to mělo tady pokud možno sedět. Jo? Jsou tady samozřejmě nějaké čáry, které třeba tady vůbec nemusím mít zohledněný, ale musím mít alespoň nějakou prostě referenci, nějaké referenční body, které, jo, všimněme si třeba tenhle ten krajní bod, ten mi tady prostě sedí. Může se stát právě, že ten podklad není úplně v pořádku, že vyžaduje nějakou prostě úpravu, aby to sedělo. Jo? Tady třeba jsem to už jakoby nedokončil. Tady vidíte, že hrana tady té podesty nesouhlasí. Ono to je vlastně spodní hrana toho stupně, vlastně toho ramene, tak mi to tady nesedí. Jo? Tak je tady nějaká disproporce a znamená to, že já vlastně tenhle ten bod pak nemůžu srovnat s tímhle s tím bodem, že prostě si to nebude odpovídat. Takže to je důležité. Je to jakási práce navíc, ale je to důležité. Zrovna tak tadyhle je dobré si ujasnit, jaké ty body tady máme nějaké referenční. To znamená, tady, když to vezmu sem, tak tady mi to vlastně končí přesně na té hraně, což potom můžu nějakým způsobem třeba využít, což ukážu za okamžik. Tak, co dále pro tu přípravu je vhodné udělat, je, že já jsem si tyhle ty řezy takhle skopíroval a skopíroval jsem si je sem, aby byly všechny jakoby vodorovně a napojil jsem si je na sebe, že? Takže tadyhle je to první rameno, máme tady tu podestu a to druhé rameno samozřejmě, nebo to střední rameno, jsem umístil výškově, aby to navazovalo. A to samozřejmě jsem udělal i pro to třetí rameno. To je potom důležité, že já vidím tady tu celkovou výšku toho schodiště, pokud tam vlastně nemám žádné kóty. Takže to je další věc, co jsem udělal. No a pak jsem tady vlastně máme to prostřední rameno
A pro ten příklad, tady jsem si ještě dokreslil k tomu takové pomocné čáry, totiž abych já věděl, vzhledem k tomu prostřednímu ramenu, řekněme tu spodní úroveň a tu horní úroveň toho ramene, kde vlastně výškově to rameno je umístěno vzhledem k těm ostatním řezům. Ona by stačila samozřejmě jenom jedna ta čára, já jsem si tam udělal obě dvě. Jo, takže to je takový případ. Já poprosím ještě někoho z vás o potvrzení, že mě slyšíte, protože tady někdo píše, že nejsem slyšet, tak prosím, poprosím ještě někoho z vás, napište mi, že mě slyšíte. Dobře, takže děkuji za potvrzení, jsem slyšet, takže je to nějaký výjimečný případ u někoho. Dobře, takže tohle je jakýsi podklad a ten já už můžu použít na to, abych vytvořil ten tvar, do kterého potom budu vkládat tu výstuž. Vidíte, že já tady se nesnažím vytvářet ten 3D model toho schodiště. Domnívám se, že bych s tím strávil mnohem více času, než když využiju takhle ten 2D podklad. U toho schodiště myslím si, že asi v tomhle případě je nejvhodnější použít jako ten výchozí řez, výchozí pohled, ten půdorys. No a ještě tadyhle předtím tedy klasicky, než začnu vytvářet nový prvek, tak je tady nějaké nastavení, kde si právě nastavím to měřítko, tak já řeknu, že řekněme, že základní měřítko by mělo být 1 ku 50. Zkontroluji si normu a ty další věci, případně, co je potřeba. Takže měřítko mám přednastaveno. A máme tady, zadávám nový prvek, název můžu klidně nechat být a zahaju z půdorysu, kde si odměřím tu hloubku, vlastně odměřím si celou tu výšku toho schodiště zde. Tak, na kolmici vlastně k té čáře, která je dole. Nechám tady převést na 2D řez, no a nyní vyberu ty čáry, které mi představují ten půdorys. Snažím se vyhnout tady těm čarám, které mi naznačují umístění těch řezů. To spíš jenom taková pomůcka. Já to teda udělám třeba takto. Takže to máme hotovo. Půdorys. A pokračuju dalšíma řezama. Řez 1,1. Zadávám rovinu řezu samozřejmě na půdorysu. Je jedno, v jakém je to pořadí. Můžu třeba takto. Teď se mi tady všude, kde jsem protnul ty nějaké čáry, tak se mi tady udělaly pomocné body. A já si tam případně, pokud bych chtěl, tak si tam můžu přidat nějaký další. Jo? Můžu třeba kliknout ještě sem. Tak za chvíli uvidíte, co se s těmi body udělalo. Tak teďka hloubka řezu tady na tom celkem až tak nezáleží v tuhle chvíli. A vyberu objekty, které mi představují tento řez. Ty mám nakreslený zde, ten řez je natočen a já, protože to je svislý řez s tou konstrukcí, tak musím zadat správně směr půdorysny, to je v tomhle případě 90 stupňů, řekněme, já to můžu i naznačit takto kurzorem. No a pak zadám někde ten referenční bod. Já v tuhle chvíli ten referenční bod zadám teď kdekoliv. Ono se mi to sem takhle umístí. Já to umístím takhle bokem a hned vysvětlím, proč. No a nyní jde o to napasovat vlastně ty objekty, které tvoří řez, tady do toho, co tady vidíme. Co to vlastně vidíme? Tady ty svislé čáry, ty čáry jsou umístěny tam, kde byly ty pomocné body. Já vím, že to první rameno je umístěno úplně dole. Dám příkaz posun, vyberu ty objekty, no a vyberu jeden z těch referenčních bodů, dejme tomu tento zde,
a pak právě to posunu znova. A tady využiju, protože teď už třeba by se mi tam mohlo plést více čar u sebe a tak dále, tak já použiju vlastně klíčové slovo P jako pro předchozí výběr. Jo? Takže tímhle způsobem to vyberu, tady se chytnu tohoto bodu a na kolmici to umístím takhle, protože to je ta spodní hrana, kde to má být umístěno. Jo? Takže tady vidíte, že ty čáry, dá se říct, že sobě odpovídají až právě na tu výjimku, kterou jsem tady upozorňoval. Jo? To znamená, tenhle bod já bych vlastně nemůžu použít pro to zarovnání. Tak. No a tímhle způsobem já budu pokračovat dál ještě pro ty další dva řezy. Takže konec, dáme další řez. Řez 2,2 umístím někde zde. Hloubku pohledu třeba takto vybrat. A tady vyberu oknem to, co mi tvoří tento řez. Jaké objekty mohou být součástí toho řezu? Tak jsou to, řekněme, nějaké úsečky, křivky, kružnice a tak dále. Pokud se mi do toho výběru připlete, řekněme, třeba řez nebo nějaké bloky, tak ty jsou automaticky odfiltrovány. Tak směr půdorysu je 0, referenční bod zase nějaký zadám. Jak říkám, můžu ho dát kdekoliv, já to umístím takhle sem. A teď teprve dodatečně to budu posouvat na ty příslušné pozice. Tady třeba odhadnu, že tenhle ten bod by mohl být zde. Tak vypadá to, že ty ostatní čáry tomu odpovídají, takže teď to posunu znova už do té definitivní pozice. Zase to klíčové slovo P a vyberu, dejme tomu, tady nějaký třeba tenhle bod a na kolmici na tu spodní hranu. Tak tady vidíte ten důvod, proč jsem si tam dával ty pomocné čáry, které mi označují tu spodní a horní úroveň tohoto řezu. Jo? Tak znamená, že vidíte, že udělal jsem je tečkovaně, takže se mi tam zobrazují tímhle způsobem a vidíte, že teďka to mám výškově správně zarovnáno. Bez těchto těch pomocných čár, nebo alespoň jedné z nich, já bych nedokázal výškově správně umístit tento řez. Tak a analogicky už budu pokračovat tím posledním řezem. Takže řeznou rovinu, dejme tomu, umístím, zahájím zde. Tak hloubku pohledu zadám třeba něco menší a vyberu opět směr půdorysny je toto referenční bod. Tak tady si možná troufnu to tam umístit už téměř rovnou na by mohlo odpovídat možná tady a to tam. No, myslím si, že to tam bude odpovídat, ale přesto, abych to měl s jistotou, tak to umístím, dám to sem a až takhle dodatečně ještě jednou to umístím třeba takto a kontroluji, jestli nějaké ty hrany tady to odpovídá. Takže tohle to je v pořádku. Tady vlastně nepotřebuji si kreslit ty pomocné čáry, protože vím, že ten vršek je tenhle. Vlastně ten horní stupeň patří na vršek toho schodiště. Tak, takže tím máme připraven ten tvar. Já si to třeba uložím. Tak, co dále? Protože jsme nechávali překonvertovat ty objekty ty vybrané objekty, které tvoří ten podklad, tak jsme nechávali překonvertovat na ten 2D řez, tak abych ten 3D model, který tady vidíme, ohraničen tím zeleným kvádrem, tak aby mi tam nepřekážel, tak já ho posouvám, natáčím si pohled takhle axonometrický. Na to funguje mimochodem
Zkrátka, když dáte Shift F1, tak se mi to takhle automaticky otočí ten pohled. Jo? Fungují tady zkratky Shift F1, Shift F2 a tak dále. A myslím si, že ta poslední Shift F9 je pudoris, pokud nechci používat teda tady tyhle ty, nástroje. Dobře, takže dám příkaz posun a ten 3D model posunu tak, že vyberu ten zelený obrysový kvádr. Tady shodou okolností, protože ten podklad byl taky zeleně, tak je to, nenechte se tím zmást. Tady můžu udělat jakousi poslední kontrolu, jestli ty řezy na sobě sedí, vidíte, jo, ty podesty na sebe navazují, tam vlastně jedině tam se to dá zkontrolovat. Tak, takže to je vytvoření toho tvaru. No a nyní ještě ty příčné řezy. Já obvykle smažu ty, které vznikly tímhle způsobem, a pak je tam doplním dodatečně. To má zase nějaký svůj důvod, takže co mám na mysli? Tady mám ty symboly té řezné roviny tak, jak byly vlastně původně. Víme tomu, tak já si je můžu použít, můžu klidně takhle, pak je samozřejmě můžu smazat. Teďka můžu nastavit tu hloubku pohledu a tady je způsob kreslení a tak dále, to se dá dodatečně vždycky změnit. No a můžu to teďka umístit sem. Můžu samozřejmě také případně dát nějaké jiné měřítko. Pokud by to mělo být všechno v jiném měřítku, tak se to dá také změnit. Takže tímhle způsobem já to můžu ještě takhle doupravit. No a z jakého důvodu to dělám? Je to z toho důvodu, že já pak můžu dodatečně takhle pomocí těch uzlových bodů dodatečně můžu měnit jednak polohu toho řezu a můžu měnit i dodatečně takhle snadno hloubku toho pohledu. Takže to si myslím, že to je vlastně ten důvod, proč to takhle dělám. Tak a to samé ještě udělám tady na závěr. Třeba tímto způsobem. Hloubku třeba dám jenom sem. Tak, co byla tahle hláška? Totiž, kdybychom se koukli do toho 3D modelu, tak vidíme, že ten řez příčný mám umístěný vlastně kousíček zde vpravo. To znamená, když já jsem zadával tu řeznou rovinu teďka v tomhle místě, tak ona vlastně nebyla vidět v té hloubce pohledu. No, tak já ji právě zadám tadyhle kousíček takto. Zadám tu hloubku pohledu. Tak, nyní se to tam umístilo. Mohl bych samozřejmě ty řezy zase natočit, ale budu se držet třeba toho původního zadání, kde oni všechny ty řezy jsou. Tak to, no a pokud já bych chtěl skutečně umístit, vidět, jako pak, ono to má vliv na zobrazení výstuže, tak já takhle to tím uzlíkem můžu takhle posunout tu řeznou rovinu, třeba takto, pak můžu zase stáhnout tu hloubku pohledu, jo, je to v pořádku. Tak, tadyhle můžu taky samozřejmě dodatečně změnit ty symboly té řezné roviny a tak dále. Doupravit si to, jak to pak, aby mi to nepřekáželo, aby to vypadalo tak, jak bych potřeboval. Dobře, takže to máme ten už teďka definitivně vytvořen výkres toho tvaru, ty řezy. No a teď už teda nastává ta práce, co se týče toho vystužování, kladení té výstuže. To schodiště, abych já předešel nějakým problémům, které se týkají uchopování, tak si tady nakreslím takové pomocné čáry. Já možná v tuhle chvíli si nastavím, ať je odlišíme, tak jim nastavím nějakou jinou barvu, dejme tomu teďka třeba takovou červenou, jako pomocné čáry, že to budou. Můžu použít konstrukční přímky, máme tady na to
dispozici, no, jak prostě chcete, je to jedno. Já si tady zadám takhle jednu čáru, druhou. A teďka takhle ještě, abych tam dobře mohl dělat ty průsečíky, tak si nakreslím tuhle čáru. Řekněme tuhle čáru, tadyhle ještě jednu. A klidně takto. Natáhnu to takhle sem. Takto a příkazem prodluž. A protáhnu. Takže to uvidíte za okamžik, vlastně, proč jsem to dělal. Dobře, takže teďka už tam budu dávat nějakou tu výstuž, když bychom se chtěli držet teda toho našeho vzoru, který jsme tady viděli, že tak tady je ta položka číslo 1. Vidím, že je při spodním povrchu. Je potřeba si ujasnit krytí dopředu, takže já dejme tomu to základní krytí dám třeba z 15 mm. To znamená, tu vnější výstuž dám 15 mm. To je dobré si taky případně nastavit i třeba zde v tom nastavení vystužování pruty, tak já si tady můžu zadat nějaké to minimální krytí, pokud bych to chtěl, ale není to zase nějak jako důležité. Tak, většinou tady u toho schodiště nevyužijeme typové tvary, ale využijeme možnost vlastně definovat tvar prutu pomocí takzvaně zadaných rohových bodů bednění. No, to znamená, že tadyhle já řeknu, že to bude průměr 10. Tady je nějaké to krytí, tak já tam zadám těch 15 mm. Ono si to pamatuje nějakou tu poslední hodnotu, která byla použita. Jo, tak proto je tam toto. Tak a rohové body bednění, tady se právě chytnu těch bodů, ty, které tady máme. Vlastně až sem a tady někde třeba se chytnu nějakého bodu. Ten rozměr se pak dá upravit kdekoliv. Enter a pak vypnu si ortorežim a ukážu stranu odsazení, to znamená tímto způsobem, tak tady případně ještě kolečkem můžu zazumovat, pokud bych si nebyl jistý, jestli ten tvar jsem zadal správně. No a potom to pustím vlastně kladení a pokud se jedná o rovnou řadu, tak referenční bod vložení prutu můžu zadat prakticky kdekoliv a tu řadu budu zadávat tady zde na tom půdorysu. Přímá řada prutů. Tak, co se týče hladin, buď můžu tady vybrat z nějakých předpřipravených hladin, tak dám třeba z podélné, nebo tady můžu kliknout na to tlačítko hladiny a vytvořit si novou hladinu, nastavit ji aktuální. Tak, no a vzdálenost mezi pruty, dejme tomu, necháme těch 150. Šepka mi naznačuje směr, já kdekoliv tady zadám dva body v tom směru. Ale musí být v tom směru, jinak by byla šikmá řada. Takže tady většinou nechávám první a poslední odskok stejně. Co to znamená, že ta vzdálenost se jaksi vydělí tou roztečí těch prutů a upraví se ten první a poslední odskok. Tak, no a pokud bych to chtěl hned nějakým způsobem popsat, tak můžeme provést popis prutů. Tady u toho popisu prutů je dobré nastavit si takzvanou masku, a sice dopředu, zde když půjdu zase do toho nastavení pro vystužování, zde máme pruty, tvar popisu prutů a zde si můžu nastavit
takzvanou masku, neboli informace, které tam mají být vlastně za tím číslem té položky. A sice rozlišujeme různé polohy toho prutu. Pro tyto různé polohy lze nastavit tu rozdílnou masku. To znamená, dejme tomu prut rovnoběžný s rovinou řezu, to je právě ta situace, kterou máme právě nyní. Ten prut je rovnoběžný s rovinou řezu. V tomto vlastně řezu 1,1. Pokud bych to chtěl upravit, chtěl bych tam dát ještě, dejme tomu, vzdálenost přidat, dejme tomu na další jako řádku, tak můžu tady zadat ještě třeba slomítko a ten parametr vzdálenost mezi pruty třeba s tímto způsobem. Tak, OK. A tímto mám dopředu připraveno. To znamená, že když použiju teďka tady příkaz popis palou automaticky, kliknu na to, tak ta maska se mi tam už rovnou nastaví. Já ji můžu změnit tady, ale tato změna platí pouze vlastně, pokud já dokud vlastně popisuju ty pruty. Jo, můžu popsat další prut se stejnou maskou a tak dále, ale jakmile já dokončím ten popis, tak už zase, když bych vytvořil nový popis, tak on bude mít zase ten přednastavený tvar. Tak, analogicky tady můžu použít nějaký popis řady těch prutů. Takže to si taky ukážeme. Tak, tady když na to kliknu, tak je tady několik různých možností. Tato možnost se používá, pokud já tam chci nechat vidět pouze jeden z těch prutů, tak vyberu tuto variantu. Text kódy, dejme tomu, nekreslit. Co se tam ještě nastavuje tadyhle v té předvolbě, tvar popisu, tak si můžu nastavit nějaké ty hraniční značky a tak dále. Tady popis té řady, co se týče těch nastavení, se chová trošku odlišně k tomu výchozímu nastavení tady, že když to změním, tak si to bude pamatovat i pro to příští popisování. Takže tady to teďka nechám. Tak to umístím někam tu kótu, umístím ten text a vyberu prut, který tam má být, tak to nechám. Takže máme první položku. Já teďka bych možná udělal další prut. A sice, když se podíváme na to, co tady máme, tak tady máme nějaké příčné pruty. To je ta položka číslo 5, kterou tady vidíme. Položka číslo 5 má průměr 8, je tam po 200. Totiž jde o to, že ten tvar prutu se definuje vždycky tam vlastně v rovině, kde je vidět tvar toho prutu. To znamená, ten položku číslo 5 já nemůžu definovat v tomhle v tom řezu, ale můžu ji definovat, dejme tomu, v tomhle v tom řezu vlastně tady, jakoby zde v té podestě. To si na to podíváme teďka. Takže zadání tvaru prutu, tady se jedná o rovný prut. Můžeme nechat. Bude to teda ta osmička. A krytí tady právě já si musím zohlednit, toto mi neurčí automaticky to krytí. To já si musím správně nastavit, takže tady dám krytí ne 15, ale 25. Tak. A délka toho prutu, tady vidíme čárkovaně tu podestu v tom daném směru. Takže máme tvar, provedu kladení. No a protože tento prut budu klást do toho ramene, které je vlastně šikmé, tak tady musím dát
správně ten referenční bod. Já ho dám tady na ten rohový bod toho bednění. No, proč to uvidíme za okamžik? Takže kde, v kterém tom řezu já budu provádět to kladení? No tam, kde vidím tu vzdálenost, pokud možno dobře. Jo, tam tyto pruty jsou, tam možná si to pamatujete, mají být po 200. To znamená, že já vyberu tento řez. A tady nevolím přímou řadu, ale dám tam, dejme tomu, řadu po obloku. Takhle, ta řada je také přímá, takže ono by to šlo udělat i zde. No ale ukážeme si tu řadu po oblouku. Pruty budou kolmo a rozteč bude po 200. Tady to záměrně dám do jiné hladiny, aby to bylo barevně odlišeno. Takže teď zde zadám, dejme tomu, no můžu zadat i třeba právě zde až někam, no, pravděpodobně do průsečíku. Tak a ukončím. Tady zase je nějaké to nastavení, já obvykle tedy dávám první a poslední odskok stejně, to znamená, je to tam umístěno. Tak, takže máme tam ty pruty takhle umístěny, můžeme tam provést zase nějaký ten popis. Takže popis řady prutů. Tak a tady bych dal možná jinou variantu, nechal bych tam, dejme tomu, tuto umístím. Tak, no a podíváme se sem. Tady ty pruty jsou taky vidět, mohly by se potom případně vypnout, pokud bych je tady nechtěl vidět. Takže tímhle způsobem můžu samozřejmě pokračovat s definicí té výstuže dál, ale já jsem vlastně chtěl ještě k té položce kterou jsme si tady definovali, ta je ta položka číslo 2, tak já, když ji budu chtít, ona vlastně, ta příčná výstuž, jo, ty ramena, ty schodištové ramena jsou stejně široká, takže je zbytečný, abych já tu výstuž tam kopíroval, nebo abych já ji definoval pořád stejně a stejně, já ji budu kopírovat. No ale jakým způsobem ji můžu kopírovat? Já jim můžu, samozřejmě mohl bych ji kopírovat zde, v tomto řezu, nebo mohl. Kdybych dal příkaz kopie, tady ji skopírovat třeba do tohoto ramene, do toho, jakoby, kde je ten řez 3-3, no tak tam mi to nebude odpovídat výškově, že jo? To by šlo, kdyby to byl vlastně nějaká deska, která by měla stejnou výškou úroveň. Já vlastně potřebuji skopírovat to do toho, třeba kdybych to chtěl do toho řezu 2-2 do tohohle ramene, tak já to můžu skopírovat. Ale jak to skopírovat tu výstuž z jednoho řezu do druhého? K tomu mi slouží funkce, kterou máme zde, kopie prutu z řezu do řezu. To znamená, že já můžu vybrat jednu nebo více položek, to je v celku jedno. Tak, referenční bod spodní hranu toho schodišťového ramene. No a teďka tady to máme analogicky, vložím to sem a tady teď už stačí zatáhnout za tu řadu, dejme tomu takto sem a máme tam tu výstuž vloženou. Jediný, protože proč se mi to tady vlastně posunulo trošku jinak, no je to z toho důvodu, že naopak poloha toho řezu. Kdyby jsme ty řezy, dejme tomu, dělali všechny uprostřed, tak pak by to sedělo. Nicméně tady to musím posunout, ale to už není takový problém. Můžu to posunout třeba, buď si tam můžu nakreslit nějakou pomocnou čáru nebo něco třeba v polovině, že jo, a pak posunout třeba tu polovinu na kolmici třeba takto. Jo, takže tímhle způsobem to můžu
dostat tu výstuž, kam potřebuju. Tak, takže řekněme, že podobným způsobem by se mohlo postupovat i v těch dalších případech. Tak, jak by to bylo tadyhle do tohohle řezu, když o tom tak přemýšlím s touto položkou, tak zkusíme to. Vyberu tento bod, tady bod vložení. Tak a máme to tady umístěno zde a zase stejným způsobem to nějak pravím. Nastavím tu délku, jak je potřeba a podívám se do půdorysu, jak to odpovídá. Tady vidíte, je to zase trošku posunuto, ale jak jsme si ukazovali, není problém to spravit. Tak. Dobře, tak můžeme se podívat na ten 3D model. Tak vidíte, že tady se nám to začíná zobrazovat také. Můžeme tam samozřejmě také případně zkontrolovat, jestli ta výstuž je správně umístěná a tak dále. Tak, jaké, co bychom si tam ještě dalšího mohli ukázat? Dejme tomu, tady v tom rohu by měl být nějaký třmínek nebo něco takového. Tak já ho tam, dejme tomu, také umístím. Zadání tvaru prutu. Půjdeme do mezi třmínky, třeba tento tvar. Krytí bude, řekněme, těch 15 mm. Průměr prutu dám 8. Tak tady můžu nastavit parametry toho háku. Vidíme, že jsem vybral třmínek s pravoúhlými háky, nicméně i tak já tam můžu trošku upravit ten úhel. Já obvykle tady dávám úhel rozevření 45 stupňů, protože ono to vypadá trošku líp. Nebo je to trošku jiný. No. Takže rohové body bednění nyní, to dám tak na kolmici, to způsobem kladení. A bude to umístěno zde klasická řada prutů, dejme tomu po 100 mm. Tak máme tam ty třmínky. No a k tomu bych možná ještě teďka dodal jednu takovou věc. Možná jste si všimli, že v tom podkladu, který jsme tady měli, je tady nějaký ten detail a vlastně ještě v nějakém jiném měřítku, vlastně dvojnásobném měřítku, než ty ostatní prvky, které tady jsou. Jakým způsobem tohle dělat? Já vlastně můžu udělat ten řez, dejme tomu ještě jeden, a možná ještě předtím by stálo za to si tam udělat ještě nějakou podélnou výstuž. Ono by to bylo pak ještě o něco víc názornější. Takže já si tady udělám tak jako předtím nějaké ty pomocné čáry, ještě takové. A za chvíli uvidíte tu moji myšlenku, proč vlastně. Tak tady bych to takhle prodloužil do tohoto bodu. No a dejme tomu, že
je otázka toho krytí, jak by to tam mělo být asi. Takže nějaké ty rohové body bednění zase použiju. Tak dám tady body bednění, průměr 10, krytí 15, tak jak to bylo, a zadám ten tvar třeba tímto způsobem. Tak tady do tohohle průsečíku. Takže ukončuju No a teď tady akorát zadám ten správný směr odsazení takhle dovnitř. A opět kladení. Ta řada bude rovná. Bude to, dejme tomu, po 150 mm. No a já teď se podívám na ten detail, jak by se dělal ten detail. Já tady můžu udělat nějaký další řez, dejme tomu, třeba tímto způsobem. Dá se říct, že ta hloubka toho řezu, nebo jako ten rozsah toho řezu nezáleží na tom, kde zadám tu řeznou rovinu. To na tom nezáleží, to si ukážeme právě tadyhle za okamžik. Takže já to umístím takhle sem a dám tam jiné to měřítko a tady ještě změním v tom popisu, zatrhnu, že chci psát měřítko do popisu, dejme tomu tímto způsobem. Tak. Nadpis, necháme to třeba takhle být. Tak a já bych tady chtěl upozornit na jednu možnost, která tady se vyskytuje. Když já půjdu ještě do těch vlastností zpátky toho řezu, poklepáním na ten červený rámeček, zde je karta rozsah řezu. Já si nechám zobrazit ořezovou oblast. Tak, to je žlutý. A já pomocí toho žlutého obdélníčku takhle to upravím, takže nastavím ten rozsah toho řezu tak, jak to potřebuji. No a pak zase v těch vlastnostech ten žlutej, on se teda netiskne, ale nemusím ho jako tam takhle zobrazovat, aby tam třeba nepřekážel. Takže vidíte, že tímhle způsobem lze jakoby udělat ten detail, že mi to ořízne tu, jak ten obrys toho řezu, tak mi to ořízne i tu výstuž. Je to vlastně za tím účelem, abych já to mohl nějakým způsobem třeba popsat taky a tak dále. Takže tímhle tím způsobem se dá udělat ten detail. Dobře, tak. To by asi mohlo na vysvětlení těch principů stačit. Já bych ještě možná ukázal to rozkreslování té výstuže. Takže buď se to dá, to rozkreslení výstuže, dělat jaksi jednotlivě nebo hromadně z toho řezu. Záleží na vás, co preferujete. To rozkreslení výstuže máme zde. Takže rozkreslení prutů nejprve použiju funkci, vyberu ten červený rámeček, no a dejme tomu, to dám takhle. No a tady mám zatržítko z vybraných řezů.
Normálně, kdybych dal z prvku nebo z celého výkresu, tak to půjde z celého výkresu. No ale v tomto případě já to použiju takto. Tady jsou ještě nějaká nastavení. Rozkresováním jsem se zabýval v jednom z předchozích webinářů, takže já to nebudu teďka dál se tím zabývat. Takže tady vidíme to rozkreslení. No a nebo to můžu dělat jednotlivě. To se hodí taky, pokud bych potřeboval tu výstuž rozkreslit v jiném měřítku. No, dejme tomu tadyhle tu položku, ten třmínek já chci udělat v tomhle tom měřítku dvakrát větším, tak to udělám vlastně z tohohle řezu a bude to tím pádem takto rozkresleno. No a na závěr samozřejmě by tam člověk mohl vložit nějaký rámeček a tak dále. My tady máme k dispozici, když si teďka tady zapnu v nástrojích paletu nástrojů, tak tady máme ukázkové bloky. Roztáhnu. Tady ukázkové bloky CatCon plus RC a je tady vlastně takový dynamický blok. Já ho tady teďka takhle vložím, dám ho v tom měřítku 50. Ten blok teďka nyní rozložím, tak a on je to vlastně dynamický blok, kde já můžu takhle vybrat ty. Kliknu, myslím, tady, tak tady máme ty jednotlivé formáty, dejme tomu, když bych to chtěl dát takhle na A2 nebo něco takového. Takže to je nějaká pak ta finalizace případně toho výkresu. Samozřejmě můžu tam vložit tabulku, výkaz prutů. Pokud bych chtěl tu tabulku zarovnávat třeba z do horního pravého rohu, tak tady to lze také nastavit bod vložení, vidíte, třeba z horní pravý, jo, formát nastavit a tak dále. Tak, takže máme tady tabulku. Takže jako příklad bych to považoval pro dnešní webinář za vše. Já jsem se rozhodl právě toto schodiště takhle ukázat, protože tady, pokud je to schodiště tříramené, tak jsem chtěl tady zdůraznit, vlastně, že je potřeba si nějakým způsobem definovat tu horní, případně spodní úroveň toho prostředního ramene. No a myslím si, že se toho nemusíte bát a můžete takto začít pracovat. Není potřeba kompletně modelovat to schodiště ve 3D. Takže to je vlastně pro tuto chvíli vše a já dám ještě prostor pro nějaké dotazy.